Tak co máme za novinky? Prosím vás, je tu pan Odvárka. Je dobrý, já jsem selek. Z poslance Jona je opět novinář, s mikrofonem rozkrýval solární biznis. To je trošku český unikát, že politik dělá zároveň televizní pořady. Jsem zvědavý, jak se to bude perspektivně vyvíjet, protože je možný, že časem budou v Česku dělat v televizích pořady jenom politici. Obvinění Klause může být pomsta Evropské unie, píše ruský web. Další důvod, proč nechci do Ruska. Tohle nebudu, že se vyznamenali taky Weigl, Hájek. Oni si všichni dali vyznamenání, Klaus Gašparovičem a tak. A já jsem naší kreativní producence dneska dal taky vyznamenání a ona mě taky jsme si dali. Ona mě dala jako nejlepšímu moderátorovi, který ho zná, ona jinýho nezná, a já jí jako nejlepší kreativní producence, s kterou pracuju, já s jinou nepracuju. No a zaměstnanci Vatikánu se bojí, že kvůli volbě papeže přijdou o prémie. Takže vidíte, že starosti mají i tam velmi pozemské. Tak, to by bylo všechno.